Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa, no a dneska tady pro vás mám baví, nebaví. Bude to zase za 2 měsíce, protože jsem se během června k tomu nedostala, takže to bude nejen za ten květen, který chyběl, ale i červen. A bude toho docela dost, takže se do toho rovnou pustíme. Začnu zase kosmetickýma oblíbencema, neoblíbencema. Říkala jsem, že budou vždycky 2-3, že to bude opravdu výtah jenom těch top, ale jelikož to je za 2 měsíce, tak se mě tady těch věcí schromáždilo trošku víc. Ukážu vám teda oblíbenců 5. Začnu tím, co mám fakt ráda a používám nějaký už dobrý 2, možná 3 měsíce, a to je tady ta paletka od Gabriele Salvete. Palette Ten Shades v odstínu 01 Rose. Paletka obsahuje 10 luxusních očních stínů, k tomu zrcátko a je tam teda i klasický pěnový aplikátor, ten já moc nepoužívám, ale ty stíny jsou naprosto úžasný, převážně v růžových tónech a hnědý, takový ty zemitý, ale trošku teplejší odstíny. Já tyhle palce opravdu nemám co vytknout, možná je vidět, že trošičku víc práší, to je asi tak jediný, ale jinak naprosto úžasná, protože ty stíny jsou skvěle pigmentované, na očích držej celý den, krásně se s nima pracuje, ztrácej se, blendí se, úplně všechno a jsou to nádherné barvy, já je fakt miluju všechny, různě je střídám a není tady fakt snad ani jeden jediný stín, který bych nepoužila. Opravdu používám víceméně skoro všechny a to se mě stává u málo které paletky. Navíc cena je super, stojí běžně kolem 180, já jsem ji kupovala se 40% slevou v Tetě a stála mě nějakých sotva 120 korun, takže za ty peníze je ta paletka opravdu super. Když jsme u stínů, tak tady mám i bázy pod oční stíny, tohle je báze jedna z nejslavnějších, z těch cenově nižších. A je to Art Deco, stojí kolem nějakých 200-300 korun, to nechci kecat, ale já jsem ji měla v Lidlu strašně dlouho. Myslím, že ji prodávají tuto tu kosmetiku v Mariono a možná Fan Parfumerie, ale nechci kecat. Já jsem se tam prostě k tomu nikdy nedokopala dojít, takže nakonec díky e-shopu Parfumy El Niño ji mám doma. A je naprosto super a už teď vím, že si budu kupovat druhou. Tato báze je hodně podobná bázi od Avonu, dost mě ji připomíná. Je to takový jako prostě krém, který je trošičku, bych řekla, silikonový, který se na očních víčkách rozetře a ty stíny na něm jsou nádherně pigmentovaný a hlavně drží o hodně líp, takže tuto tu bázi já teď používám skoro denně a myslím si, že fakt můžu doporučit, za mě super. No a poslední věc, kterou jsem si hodně oblíbila z dekorativky, je řasenka. Po dlouhé době, protože já ty řasenky nemám zase jako s žádnou, nemám moc tak dobrý zkušenosti, abych ji fakt mohla jako doporučit. Mě málo která sedne. Ale tady ta je opravdu super. Je to False Lash Wings Sculpt od L'Oréal Paris. Já mám měla těch řasenek několik a nemůžu vyloženě ani k tyhle říct, že by byla jako úplně něco neskutečného, jo? Že bych neměla lepší řasenku, to ne, ale ona má jednu skvělou vlastnost, vlastně dvě, a to je luxusní prodloužení řas a zahuštění a ty řasy vypadají daleko líp než prostě s jakoukoliv jinou řasenkou, takže já jsem si ji fakt teďka hodně oblíbila. V poslední době jsem moc dobrých řasenek neměla, tak je to možná i tím. Kartáček má hodně neobvyklý, z jedné strany je to obyčejný jakoby tyčkový a z téhle strany má takové jako křídlo, zvláštně prostě střížený štětinky. Já vám to pak ukážu určitě na blogu, na fotkách, to nám to bude vidět asi líp. Práce s tím je super, protože ty štětinky jsou umělohmotný a dokážu se s nima dostat fakt až prostě ke kořínku těch řas a nádherně to vytáhne. S tou druhou stranou jsem to zkoušela jako aplikovat taky, ale tam mě slepuje, to je prostě taky o ničem. Takže fakt tím kartáčkem ty řasy krásně prodloužím, oddělím a zahustím, takže to vypadá luxusně a zatím za mě, jak říkám, jedna z teďka poslední doby nejlepších řasenek. K pečující péči tady taky něco mám. Mám tady šampon na vlasy, který je naprosto boží a to je tady ten Rasul od Urtekram. To je přírodní kosmetika, obsahuje certifikovaná, organická, 100% naturální, přírodní složky a je veganská a cruelty free, prostě všechno možný, prostě bio, jo.
Tenhle ten šampon obsahuje nějaký mýdlový kámen nebo něco takového, aloe vera a mátu. Prostě nevím, jo, jestli rasuje nějaká rašelina nebo něco takového. Každopádně je to strašně, strašně super šampon. On mně přijde složením takovej trošičku hrubší, něco se strašně těžce popisuje. Prostě to není obyčejný gel, ale je to gelový šampon, trochu hrubší, jako maličko, ale fakt jenom maličko peeling. A mně přijde, že ono to ty vlasy, tak jak to tím mejete, tak jako obrousí nebo zbaví těch nečistot natolik, že ty vlasy jsou potom druhý den opravdu nádherně, ale nádherně jemný, brutálně lesklý a prostě strašně příjemný na dotek. Já takhle krásný vlasy jsem neměla snad s žádným šamponem a úplně je radost se ten druhý den v těch vlasech hrabat, fakt bych si je nejradši muchlala pořád. Je fakt super. Ty vlasy se nějak extrémně rychle nemastějí, taková ta u mě klasika, což je třetí den si hlavu musím umýt. Zanechává je fakt na dlouho hezký, takový nadejchaný, jemný. Ty vlasy po umytí mají jednu nevýhodu. Jsou sice nádherně lesklý a jemný a úplně luxusní na pohled i na dotek, ale hrozně mě lítají kolem hlavy a strašně těžce se zpracovávají. Že ten den po umytí mám vlasy prostě úplně rozházený všude možně, ale je to fakt tím, jak jsou odlehčený a jsou strašně takový nádherný. Jo, objem a všechno jenom prostě lítají kolem. To je důkaz toho, že to funguje, takže já ten šampon si plánuju koupit znova. Dám vám dolů odkaz, kde ho seženete, je strašně super. Tak a jdeme k neoblíbencům. Mám tady nějaký taky, bohužel mám tady dva. Jeden z nich není úplně nic jako špatného, co by se nedalo použít, ale je to spíš pro mě takový zklamání, něco jsem čekala trošičku víc. A to je bohužel od make-upu Revlon Color Stay. Mám odstín 110 Ivory, což je úplně v pohodě a mám pro kombinovanou a mastnou pleť, takže normálně šmastná pleť. Tenhle ten make-up je strašně chválený, moc jsem se na něj těšila, už jenom kvůli tomu, že je fakt určený prostě pro můj typ pleti, ale my si prostě 100% nesedíme, pořád se v tom utvrzuju. Mám teda, myslím, že je verze pumpička a bez pumpička, já jsem říkala v minulém videu, já mám teda tu klasickou bez, takže si trošičku vždycky naleju na hřbet ruky a z toho si to dávám na štětec a aplikuju. To je úplně v pohodě, aplikace taky, ale ten make-up mě nedokáže zanechat přirozený efekt a nedokáže se jakoby vstřebat a nechat na vrchu jenom takový ten hezký pocit a jako hezký vzhled. Já ho prostě pořád vidím, přijde mně, že je usazený v těch vrázkách, kolem toho nosu třeba ho vidím taky a je tak nepřirozeně jako usazený a z dálky to vidět není, ale zblízka to prostě vidím a není to nic přirozeného a pěkného, takže proto jsme si úplně nesedli a proto ho teda mám v těch neoblíbencích, bohužel. Druhá věc, kterou tady mám v neoblíbencích, je takhle jako jedna, ono ty vypadá jak dvě, ale je to jedna. Prázdná lahvička a přilitej obsah je tady. Je to Garnier dvoufázová micelární voda 3 v 1. Já jsem o ní teďka psala na blogu a je patří mezi neoblíbence z toho důvodu, že jsem se na ní hrozně těšila, že budu mít jeden produkt, který odlíčí oči i pleť, nebudu muset používat micelárku a něco na oči zvlášť. Bohužel ale se to neosvědčilo a budu to muset používat, protože mě tohleto šíleným způsobem pálí v okolí očí a nesmím to přiblížit, nejblíž je fakt prostě takhle pocáť, pak už zbytek beru odlečovačem na oči. Proč? Fakt jako to, že to je masnější, by mě ani nevadilo, na té pleti tam je to super. Pleť nemám problém, odlíčím tím make-up, je pleť vyčištěná, i když jako já pak chodím ještě a čistím ve sprše, ale ty oči mě zanechává nepříjemný pocit, v nich takový jako štípání a pálení a i když ho nepoužívám vyloženě na oči, používám ho na pleť a třeba si stáhnu make-up z čela, pak jdu do sprchy, tam opláchnu obličej vodou a jak mi to jakoby stéká ten olej, tak mě štípe v očích prostě i to a je to tímhletím. Takže za mě tohle nemůžu to mít nikde v blízkosti očí a bohužel teda nenahradí dva kusy, jako dva produkty v mý odličovací rutině, dodělám na pleť a používat znova, nebo znova si to kupovat nebudu, takže tak.
Pak tady mám hudbu. Hudba, tady mám jednu písničku a ta je od zpěváka Kaigo, nebo zpěváka ne, DJ, písnička se jmenuje Ranging a má ji tuším ještě featuring Kodalin, ale nechci kecat. Já ji znám z práce, kde nám ji hrajou a pak jsem si ji zase sehnala, koukla jsem na ní na YouTube, dala jsem si ji do mobilu a od té doby pořád na ní jedu, takže písnička je Ranging od Kaigo. Seriály, tady mám dva. O Game of Thrones jsem mluvila minule, to ještě teda nemám dokoukaný. Mám tady Doktora House, což jako není nic novýho, ale oni ho začali dávat pravidelně v posledních měsících na Nově a opakovali ho každý ráno na Nově Cinemě. A já vždycky, než jdu do práce třeba na odpoledne, tak si dopoledne zapnu televizi, u toho píšu článek a takhle. A co jsem si pouštila, byl právě House. Takže jsem se znova zkoukala víceméně, neviděla jsem všechny díly, ale víceméně většinu všech těch řad. Teďka je tuším už v té televizi byla nebo možná skončila nějaká 6., 7. Nevím, je fakt, že já už jsem tyhle poslední pak neviděla, já ho měla ráda hrozně ze začátku. A pak, jak tam přišel nový tým, tak už jsem to jako nesledovala úplně pravidelně, takže teďka jsem to jakoby dokoukávala a House je prostě House, já ho mám ráda, takže tak. A druhý seriál, není úplně seriál, ale spíš pořád, ten už teda taky skončil a to je pořád Tvoje tvář má známý hlas, ale říkala jsem, že to tady zmíním, protože jsem na to strašně ráda koukala. Po dlouhé době fakt zábavní pořád, který mě bavil. Já jinak tyhle ty pořady fakt nesleduju, spíš koukám, jsem tam na nějaký ty seriály, sitcomy a takhle, ale zábavní pořady tohohle typu obvykle nemusím. Každopádně tohle mě bavilo od začátku do konce. Já jsem na to koukala od nějakého druhého nebo třetího dílu a od té doby jsem potom koukala pravidelně, když jsem třeba byla v práci, tak jsem si to druhý den koukala na internetu. Hrozně mě ta show bavila, fakt klobouk dolů před všema, který tam byli, protože ty výkony byly super a představa, že za týden se dokázali naučit to, co se dokázali naučit, jako fakt smekám. Už se strašně těším na druhý kolo a je teda, musím přiznat, že jsem doteď neviděla celý poslední díl, takže se na to musím podívat. Samozřejmě vím, kdo je vítězem, ale chci si to ještě zkouknout celý. Jinak fakt ta show je super a jak říkám, těším se na druhý kolo, takže to jsem chtěla zmínit taky. Film, tady mám jeden a mám tady film Věčně mladá, konečně jsem se na to podívala. Je to film s Blake Lively v hlavní roli. A je to o tom, že hlavní hrdinka, neboli teda Blake, vůbec nestárne. Docela se mi to líbilo, nemůžu říct, že by to bylo úplně špatný, ale musím uznat, že je to takový jako prvoplánový, jo? Že hned jsem prostě věděla, o co půjde, že tam nebyla žádná extrémně výrazná záplatka, nehledě na to, že ta záplatka toho, že proč ona nestárne, je šílená blbost. Ale jako jo, bavilo mě to, líbilo se mi to, protože já mám hrozně ráda tuhletu herečku. To je za mě jedna z nejkrásnějších hereček v Hollywoodu a už prostě ze super drbný zbožňuju. Takže proto jsem se na ten film hrozně ráda koukala a bavilo mě to. Ale jak říkám, ten děj úplně mě neohromil. Pak tady mám knížku. Pozor, mám tady knížku. Sice jsem to začala číst až teďka ke konci června, ale mám tady a čtu a ráda a teďka hodně. A to je druhý díl Siročince, Slečny Peregrinové a je to kniha druhá Podivné město. Jsem asi ve třetině, dneska ještě plánuju číst, teďka mě to strašně zase chytlo. Já jsem se předtím, než přišla tato knížka, jsem četla i toho syna, už jsem se do něj konečně začetla. Říkám, jo, dobrý, zakousla jsem se, dočtu to, začalo mě to bavit. Jenomže tohle přišlo z knihovny, takže musím tohle přečíst dřív a tam to bude ještě chvilku čekat. Tohle mě taky baví, je to pokračování toho prvního dílu, toho Siročince a je to fajn, je to zatím dobrý, uvidíme, jsem zvědavá na tu zápletku. Mám tady už i třetí díl a to tu knihovnu duší, takže tu možná uvidíte v příštím videu. Takže Siročinec Slečny Peregrinové. YouTube, tady mám tři kanály. Jeden kanál má na starosti Anet. Najdete ji na YouTube právě takhle jenom Anet s dvěma T. Já vám samozřejmě zase odkazy dám dolů. Tahle slečna má kanál úplně jiný, než obvykle sleduju. Baví mě to, je to úplně jiný styl hlavně, protože, jak to říct, ona je životním stylem úplně jinde. Je to
Kejťačka, nechci urazit něčím, ale myslím si, že jako něco na ten způsob. A její je strašně krásná, mně se hrozně líbí a hrozně zvláštní osobnost. A ty její videa jsou právě vycházející z toho jejího životního stylu, takže se mi to hrozně líbí. A je to něco jiného, takže proto sleduju tady ten kanál. Pak tady mám kanál T-Chic Channel, prostě T-Chic kanál. Terky, tu, kterou sleduju hrozně dlouho, ale teďka sleduju videa pravidelně, nic než předtím, a to je strašně krásná slečna, mně se hrozně líbí. Její videa jsou hodně kvalitní, myslím si, že zaslouží daleko víc odběratelů. Co se mi líbí na Terce, takže se pořád zdokonaluje v make-upu, jezdí na různý školení a na různý tyhle ty školy, tuším, že byla v make-up institutu na nějakém školení a tak, kurzy, a fakt je to hrozně vidět, líčení jde, je vidět, že jí to baví a jak říkám, jak je prostě krásná, tak se na ní dobře kouká. Já ji navíc docela pravidelně potkávám tady v Pardubicích, za poslední měsíce mi potkala asi dvakrát nebo třikrát a je radost na ní koukat, protože je to fakt kočka. Pak tady mám ještě jeden kanál a to je Pelikan Beauty. To jsem začala sledovat asi jako poslední z těch, co tady mám, a taky mě hrozně baví. Mně se líbí, jak hrozně hezky mluví. Ona totiž mluví slečna strašně hezky, pomalu, srozumitelně, a o té kosmetice je vidět, že tomu rozumí, takže mě to fakt hrozně baví. Hodně si kupuje high-end kosmetiku, ale já se na tu kosmetiku koukám ráda samozřejmě, takže proto mě to baví. No a to je všechno z těch běžných kategorií, potom teda, co se v květnu, červnu stalo. Květen byl klidný a fajn, protože to jsem měla dovolenou, měla jsem asi 3 dny, ne jako moc, ale hodilo se to, využila jsem toho, jela jsem domů za rodiči, takže jsem si to naprosto užila, protože jsem byla doma poprvé víceméně od Vánoc. A s našima jsme si to užili, šli jsme na pivečko a v pohodě, pokecali jsme si všechno. Takže květen byl super. No a koncem května byl navíc ještě event v Praze, a to s kosmetikou DAF, takže tam jsem měla možnost potkat zase spoustu blogerek, což bylo úplně úžasný. Hlavně jsem se tam viděla po roce, víc jak po roce, s Táňou, s kterou jsme spolu pravidelně v kontaktu, ale bohužel prostě ta možnost se vidět je minimální, protože každá bydlíme na jedné straně republiky. Proto bylo úplně super se tam prostě sejít na půl cesty a byla jsem tam taky předtím, jsem šla na tu akci se svojí kolegyňkou bývalou a kamarádkou Erčou, kde jsme se prošli po Praze a bylo to prostě naprosto super. Květen byl teda fakt hodně dobrý měsíc, pozitivní, a byla jsem spokojená. Samozřejmě to netrvalo dlouho, protože přišel červen a v něm hodně práce, bylo to náročný a u mě to nakonec prostě našlo konce tím, že jsem se rozhodla dát výpověď. Už jsem to říkala v minulém videu, takže do konce července pracuji tam, kde pracuju, a od srpna už doufám, budu někde jinde, trošičku doufám, že to budou lepší podmínky, lepší možnosti a víc třeba času, nebo uvidíme. Každopádně, že to bude krok správným směrem. Takže teďka jsem ve fázi hledání a prostě pohovorů a všechno možné, abych se někde pak uchytla a mohla začít znova. Takže to byl zase červen, to bylo fakt náročný a takhle to prostě vygradovalo a uvidíme, co bude dál. Příští měsíc už se to vlastně možná dozvíte, co bude a co nebude. Tak, to by bylo pro toto video všechno. Dejte mi vědět, jaký jsou oblíbené věci a neoblíbené v poslední době vaše. Jaký máte rádi kanály YouTube, třeba mě nějaký doporučte, já jsem teďka neměla moc času zase hledat nový, takže ráda poznám nějaký nový. Napište mi, jakou knížku čtete, jaký seriál sledujete, anebo mě doporučte i nějaký film, protože doufám, že se zase k nějakému brzo dostanu. No a budu se na vás těšit příště. Ještě nám začal nový měsíc, takže je jasný, že tam budou pravidelné rubriky, zase nový díly, a já se na vás budu těšit příště. Mějte se hezky a zatím čau.